Strana 8 před druhým cvičením je další žlutý rámeček, na který se podíváme. Ano, tato strana je o pamětném sčítání a očítání velkých čísel. Tady jsou už náročnější příklady. 3 miliony 500 tisíc plus 5 milionů 200 tisíc. Takže postupně sčítáno. 3 miliony plus 5 milionů 8 milionů k těm. 500 tisícům přidáme ještě 200 tisíc, 800 milionů, 700 tisíc. Jujda. Další příklad. 128 milionů, ale nejenom tohle. 600 plus 22 milionů, 300. 000. Takže já se nejdříve vypořádám tady s těmi miliony. 128 plus 20 rovná se 148 plus 2 je 150, ale teď nesmím zapomenout, že tady je 600 plus 300, 900. Takže 150 milionů 900. 36 milionů 500 tisíc 300 plus 9 milionů 400 tisíc takže 36 plus 9 45, teďka tady ty 100 500 plus 400 900. a nezapomeneme na ty stovky 300. Možná, že to bude dobrý si to vždycky hnedka zapisovat. Ježíš Maria. 1 miliarda 59 milionů 252 349 plus 20 milionů 500. Mhm. Takže to bude chtět se podívat a přičíst jenom ty řády, které tady máme. Takže to je potom 1 miliarda, tam jsme to zvětšili o těch 20 milionů 790. 1252 a pozor na ty stovky plus 500, 849. No a podobné to bude i odčítání, akorát obrácení. Takže 8 milionů 700 tisíc minus 5 milionů 200 tisíc postupně odečtu, 8 milionů minus 5 milionů 3 miliony, teďka ty 100 000, 700 tisíc minus 200 tisíc 3 miliony 500 tisíc. 150 1 900 minus 22 milionů 300. Takže vypoří, vypořádat se z miliony, 128 milionů a nezapomenout, že tady nejsou nuly až do konce 900 minus, 600 rovná, minus 300 rovná se 600. Vidíte, už jsem se přeřekl. Tak a zase 45 milionů 900 tisíc 300 minus 9 milionů 400 tisíc, postupně odečteme, 36 milionů 500 tisíc, no a když je tady takováhle hruza, 1 miliarda 79 milionů 252 849 minus, ale pozor, tady se vlastně odčítá jenom na dvou řádech, 20 milionů 500, tak si pohlídat, kde co odčítám, a přesně to odečíst. 1 miliarda 59 milionů 252 349. Tak to byla ukázka. No a druhé cvičení nás prověří. Přečteme si zadání. Vypočítejte z paměti. Takže jako tradičně. Ačko je moje. Nebo můžete společně. Do se sedáme. Ne, sedáme. Sedáte. Tak, jedeme na to. 134 milionů 500 plus 21 milionů 300. Jo, 500. Ještě jednou, 134 milionů 500 tisíc. Vidíte to, jak se člověk přeřekne? Plus 21 milionů 300 tisíc. Tak jedeme, 100 miliony nic. 130, tady přidáme, tam je 5. Milion, 10 miliony 5. A teďka nezapomeneme 500 tisíc plus 300 tisíc, 800 tisíc. No úplně v to asi nejde. Musíme si pomaličku takhle připisovat. Tak, očítání, pane. 872 milionů 600 tisíc, teď už jsem se nespletl, minus 302 milionů 300 tisíc. Tak, jdeme od zhora. 800 minus 300 500, se nemění, 2, 2 miliony minus 2 miliony 0 a teďka 600 tisíc minus 300 tisíc, 300 tisíc. No, pomaličku si to tam zapisovat. Tak a ještě jeden příklad je můj. 97 milionů 42 tisíc plus 8 milionů 300 tisíc. Tak tady to vemu najednou. 97 plus 8 to máme 105 milionů. 100 tisíce tady je 300 10 tisíce, tisíce, 42 tisíc a jinak tam není nic. Tak, já se budu těšit na řešení, ale nepůjdu na něj dřív, než vy vypočítáte tyhle ty tři příklady. Tak, přerušte si video a vypočítejte. Jdeme na kontrolu. Tak, řešení. Já mám tohle dobře, tohle taky stopy taky dobře. Tak a teďka říkám výsledky. První příklad, UB. 406 milionů 100, 000. ještě jednou, 406 milionů 100, 000. tam, jestli jste tam nezapomněli. Druhý výsledek, 11 milionů 790 000. a poslední pouze 400. 400, máte? Bezvadný. Tak, No, někdy to může, jsou to velká čísla, můžeme se v tom ztratit, takže postupně si v tom dělat pořádek, nespěchat. No a pokud se přeřeknete jako já, no, tak se snažit hodně rychle sám sebe opravit.